Stanice Praha Čakovice se nachází v městské části Praha Čakovice a nachází se na trati 070 Praha Mladá Boleslav. Je pětikolejná a má tři ostrovní perony. Budova má toalety, má také automat na kafe, bohužel zde ale přestal prodej jízdenek již v roce 2021. Nyní se podíváme, co v této stanici jezdí. Jako první zde máme linku S3 mezi Prahou, Šetatami, Byšicemi a Mladou Boleslaví. Tu výhradně obsluhují motorové jednotky řady 854 a 750.7. Poté se staví linka R21, kterou provozuje dopravce Arriva na trase Praha hlavní nádraží, Mladá Boleslav, Turnov, Železný Brod a Tanval. A provozuje ji motorová jednotka řady 845. Ta, o které málo lidí ví, je linka S34. Jezdí mezi pražskou Masaryčkou a tady Prahou Čakovicemi. Obsluhuje jednotka řady 813 Mravenec a provozuje jí KŽC doprava. A nakonec zde jezdí linka R43, kterou ČD označuje za spěšný vlak s názvem Jizera. A s ní jezdí i motorová jednotka řady 853 a společně i s řidičákem a s nějakým vagónem. Občas zde také projede nějaký nákladní vlak s nějakou motorovou lokomotivou, nejčastěji řady 742. Moje hodnocení na tuhle stanici Praha Čakovice tak je jako, že budova z budovy tak bude 5 z 10, protože tam nefungujou jízdenky a jako nástupiště 3 asi stačí. Toho procenta bych tomu dal tak 70, protože jako má to tady nějaký výhody. Za mě teda tahle ta budova je hezky jako není tak moderní, ale je krásná za mě. Škoda, že teda to je TC čekárny a škoda, že tady funguje ten prodej jízdenek, takže budovy bych dal taky 5 z 10. Tady tomu, jako nebudu o tom mluvit, je to hodně starý, takže bych tomu dal tak 5 taky z 10. A moje procentuální hodnocení je nějakých 63%. Omlouvám se za to, že je bohužel video takto krátké, snad příští bude delší a příští hodnocení stanice by mohlo být aspoň o 2 minuty delší. No nic, vrhneme se na vystřižené záběry. Ta scéna. Chci, aby tam byly vidět danky, je to zapnutí, že jo? No, tak dobře. Takže co máte dařit? Hodně nahlas, protože jsi už zase daleko. Tak já jdu a řekneš, OK, kolik bys jí dal procent a potom to stejně udělám i já. OK. Počkej. No, já stejně natáčíme, no tak říkej. No.